Miloš Hubáček, Titanic. Část 16. Člun číslo 4, jehož velitelem byl korminelník Walter Perkais, respektoval jako jeden z mála záchranných člunů příkaz nevzdalovat se od Titaniku a převzít další cestující ze dveří zadního lodního můstku. Některé z žen vystrašeny předměty schazovanými z palub na hladinu a hrozivými zvuky ozývajícími se z nitra silně nakloněné lodi chtěli odplout co nejdál, ale Perkaisto nedovolil. Tři muži skočili z titaniku do vody. Podařilo se jim k čunu připlavat a byli vtaženi dovnitř. Jedním byl námořník Samuel Hemming, který do poslední chvíle pomáhal Leichtellerovi u skládacího čunu B, druhým skladník Prentice a nakonec namol opilý topič Paddy Dillon. Láhev Brandy, kterou měl stále ještě u sebe, kormidelník Perkajs zahodil a Dillon, neschopný pohybu, zůstal ležet na dně člunu přikrytý dekou. Titanic se rychle potápěl a někdo zděšeně vykřikl. Veslujte pryč, jinak nás to stáhne dolů. Protože dveře zadního můstku zůstávaly stále zavřené, Perkys už nemohl déle otálet. Když se za, nad Titanikem zavřela voda a na hladině zůstaly stovky lidí volajících o pomoc, byl člun vzdálen necelých 300 metrů. Kromě denní Perkais a jeho pomocník McCarthy se po krátké poradě rozhodli vrátit se a některé z nich vylovit. Pár žen v člunu však propadlo panice a za žádnou cenu nechtěli zpátky, dokonce naléhli na vesla aby muži nemohli veslovat. Většina naštěstí s návratem souhlasila. Obzvlášť mladá žena multimilionáře Astora uklidňovala a přesvědčovala vyděšené trosečnice. Nakonec se člun číslo čtyři přiblížil k téměř tisíci hlavé mase nešťastníků a námořník McCarty spolu s dalším veslařem pět z nich vtáhli do člunu. Všichni byli již tak prochladlí, že se sotva mohli hýbat, a dva z nich, námořník Lyons a Stewart Siebert, v člunu do chladem zemřeli. Záchrannému člunu číslo 14 vedl pátý důstojník Harold Lowe. Kolem druhé hodiny raní, asi 150 metrů od potápějícího se Titaniku, Lowe schromáždil další tři čluny. Číslo 10, 12 a skládací člun D a i s člunem číslo 14 je všechny svázal dohromady. Asi půl hodiny poté se k ním přidal ještě člun číslo 4 a Lou převzal velení celé této malé flotily. Krátce na to, Lou učinil jediný organizovaný pokus o záchranu tonoucích, ke kterému oné noci došlo. Bylo jasné, že je téměř sebevražda vracet se mezi spousty o život bojujících zoufalců s pěti naloženými čluny. <kly> Proto Lou rozhodl přemístit asi 57 osob z člunu číslo 14 do ostatních čtyř člunů a potom s nejlepšími veslaři, vybranými dobrovolníky ze všech pěti člunů, odplul na místo katastrof. Za sebou šest mužů. Pět z nich posadil k veslům, námořníka první třídy Josepha Scarota umístil na přítě jako hlídku a sám se chopil kormidla. Lou nebyl uhlazený lev salonu, ale ostrílený námořník a jeho jednání v dramatické atmosféře ledové noci bylo později jednou z trosečnic odsuzováno jako neurvalé a bezohledné. Slečna Minehenová, která byla se svou matkou v člunu číslo 14, při newyorském vyšetřování vypověděla. Potom, co se Titanic potopil, se ozval strašný křik. Některé ženy prosili důstojníka Louva, aby rozdělil osádku svého člunu mezi ostatní čluny a vrátil se zachraňovat topící. Jeho první odpověď na tyto žádosti byla Měli byste být rádi, že jste tady a že jste zachránili svoje vlastní životy. Po nějaké době se jej podařilo přesvědčit, aby udělal, oč byl žádán. Když jsem k němu přišla, abych mohla přestoupit do druhého člunu, řekl Skočte, čertu, skočte! Na mě nebylo vidět žádné váhání, pouze jsem čekala, až na mne přijde řada. Během těch hodin, co jsme byli jeho člunu, Lou hovořil tak neomaleně, že všechny ženy na mém konci člunu měly za to, že je opilí. Cestující první třídy slečna Minehenová, dotčena podle ní nedostatečnou úctivostí pátého důstojníka Louva, jej tedy při oficiální výpovědi vylíčila v pěkně nepříznivém světle, jako hulváta, jako opilce. Tak se ukázalo, že Lou je zapřísáhlý abstinent a navíc prohlašovala, že jej bylo třeba k záchranným opatřením nutit. Je to markantní případ toho, jak mohou být svědectví zaujatých osob zkreslující. Naštěstí pro Loua výpovědi ostatních zachráněných vyznívaly zcela odlišně a vyzvedávali jeho cílevědomost a rozhodnost. Například jiná žena v Šlunu. Slečna Kompaktonová, která na Tiktaniku přišla obratra, prohlásila. Mužné chování pana Louva nám všem dodávalo důvěru. Když se nyní dívám zpátky, jeví se mi jako zosobnění nejlepších tradic britských námořníků. Pan Lou chtěl zůstat poblíž lodi, aby, až se potopí, mohl někomu pomoci. Některé z žen ostře protestovali a on pravil – Nechci se od Titaniku zdálit, ale když na tom trváte, kousek odplujeme. A v tomto smyslu vypovídali i jiní, takže zřejmě má pravdu plukovník Gracie, který ve své knize o zkáze Titaniku napsal. Není pochyb o tom, že si jen nedával pozor na jazyk. Ve všech ostatních směrech to byl prvotřídní důstojník, což prokázal tím, co učinil. Potkal jsem důstojníka Louva ve Washingtonu v době, kdy jsme byli oba předvoláni před vyšetřovací podvýbor. A jsem zcela jist, že jediná výhrada proti němu může být, že byl ve snaze dostát své povinnosti poněkud nevybíravý ve svých výrocích. Tento názor přesně potvrzuje historka, kterou v květnu roku 1912 podle vyprávění cestující třetí třídy Charlotte Collierové která byla též ve člunu číslo 14, otiskl americký časopis The semi Mountly Magazine. O kousek dál jsme viděli plavat dveře, které se museli utrhnout, když se loď potápěla. Na nich tváří dolů ležel malý Japonec. Ke svému labilnímu voru se přivázal provazem zlomených pantů užil k zajištění uzlů. Pokud se mohli vidět, byl mrtev. Jak se dveře ponožovaly a vynožovaly, Přelévala se přes něj voda a byl úplně zcůhlý zimou. Na naše volání neodpovídal a důstojník váhal s pochusem zachránit jej. Co to má za význam, pravil pan Lou, je pravděpodobně mrtvý a i když není, jsou tu jiní, kteří stojí víc za záchranu než Japončí. Už obrátil člun pryč, ale pak změnil názor a vrátil se. Japonec byl vtažen do člunu, jedna z žen mu třela hruď a ostatní mu mnuli ruce a nohy než jsme se nadáli otevřel oči. Promluvil na nás ve své vlastní řeči. Potom, když uviděl, že mu nerozumíme, se značným úsilím se postavil na nohy, začal mávat rukama nad hlavou a v pěti minutách téměř znovu nabil sil. Jeden z námořníků poblíž něj byl tak unaven, že sotva pohnul veslem. Japonec jej na lavici odstrčil, vzal veslo a hrdinsky pracoval až do chvíle, kdy jsme byli zachráněni. Viděla jsem, že překvapený pan Lou jej sleduje s otevřenými ústy. Pro boha, mumlal, stydím se za to, co jsem o tom chlápkovi říkal. Kdybych měl možnost, zachránil bych takové jako on ještě šestkrát. Obdobný příklad Louva impulzivního, ale mimořádné a vypjaté situaci lidsky pochopitelného jednání vyplnul z jeho vlastní výpovědi v New Yorku před senátorem Smithem. Low uvedl. Přemístil jsem všechny cestující, bylo jich kolem 53, z našeho člunu a rovnoměrně je rozdělil mezi čtyři další čluny. Potom jsem žádal dobrovolníky, aby se se mnou vrátili na místo, kde se loď potopila. V tu dobu jsem našel Itala. Přišel na záď člunu a měl na hlavě šátek a myslím, že měl i sukni. Stáhl jsem mu šátek z hlavy a viděl jsem, že je to muž. Moc spěchal, aby se dostal do druhého člunu a já jsem jej chytil a mrštil jsem s ním tam. Na to se senátor Smith udiveně zeptal. Mrštil jste jim do člunu? Ano, odpověděl s naprostou úpřímností Lou. Protože nestál za lepší zacházení. Smith se ptal dál. Vy jste jej mrštil mezi ženy? Ne, pane, pravilou. Napříč člunu kam jsem přemysťoval svoje cestující. Ještě jednu otázku měl senátor Smith. Když jste to učinil, užil jste přitom nějakých důraznějších slov? Ne, pane odvětilou, neřekl jsem mu ani slovo. Pátý důstojník Harold Low měl problémy nejen se svými výroky údajně pronesenými onu osudnou noc, ale dostal se do potíží i v průběhu newyorského vyšetřování. V té době přicházeli do Spojených států vlny italských přistěhovalců a američané i angličané se na tyto chudáky dívali s despektem a podezíravostí. Tento přístup se odrazil i v průběhu vyšetřování katastrofy Titaniku. Téměř pravidelně, kdykoliv byla učiněna některým ze svědků poznámka o nevodném chování cestujících, vždycky to byly Italové. A řada novin na obou stranách Atlantiku samozřejmě taková líčení schutí zveřejňovala. I low, hovořil o Italech, kteří vypadali jako divoká zvířata připravená ke skoku, když byl spouštěn záchranný člun číslo 14 a cestující převlečený do ženských šatů byl též Ital. To už došla trpělivost italskému vyslanci ve Washingtonu, signoru Kuzinimu a zřejmě proto, že od jednoho ze čtyř zachráněných důstojníků potopené lodi nese napadání svých krajinů obzvlášť nelibě, vyhledal Louva a ostře protestoval. Po tomto zákroku Lou napsal následující prohlášení, které bylo předáno vyšetřovacímu podvýboru a přiloženo ke spisům. Tímto ruším slovo italové a nahrazuji je slovy přistěhovalci náležející k latinským rasám. Ve skutečnosti jsem neměl v úmyslu dovozovat, že to byly speciálně italové neboť jsem mu mohl soudit pouze z jejich celkového zjevu a barvy pleti. Chtěl jsem pouze naznačit, že odpovídali typům latinských ras. Neměl jsem v úmyslu vrhnout sebevenší pohanu na italský národ. Toto je skutečná pravda a cítím se poctěn, že mohu učinit uvedené prohlášení. H. J. Lowe ale vraťme se k událostem na člunu číslo 14 v půl třetí ráno 15. dubna 1912. Harold Lowe v New Yorku vypověděl. Čekal jsem, až se jekot a křik stiší a lidé se unaví. A pak už jsem považoval za bezpečné se vydat mezi trosky. Odveslovali jsme tam a vytáhli čtyři živé lidi. Nevím, kdo to byl, ale jeden zemřel. Pan W. F. Hoyt z New Yorku. Když jsme jej dostali do člunu, uvolnili jsme mu límec, aby mohl lépe déchat. dýchat, ale na neštěstí zemřel. Když jsme ho vytáhli, byl na tom už moc špatně. Potom jsme místo potopení opustili. Obeplouvali jsme je, ale co bylo divné, neviděli jsme tam ani jedno ženské tělo. Námořník první třídy Joseph Skerot v Londýně vypověděl: Byla tma a ticho. Trosky a těla se zdály být v jednom chumlu. Zahledli jsme jednoho muže a vtáhli jej na záti člunu. Byl to cestující a zemřel krátce po tom, co jsme jej naložili do člunu. Jeden ze stevardů se snažil přivést jejich životu. Uvolnil jej a třel, rozhýbával mu údy, ale všechno to bylo k ničemu. Jak jsme se prodírali troskami, spatřili jsme jiného muže. Dodatečně jsem zjistil, že to byl skladník. Byl na části schodiště, byl to velký kus dřeva. Klečel tam, jako by se modlil a současně volal o pomoc. Když jsme jej uviděli, byli jsme od něj vzdáleni jako odtud támhle k té zdi, ale bylo tam tolik trosek a těl, je mi líto, když musím říci, že tam bylo víc těl než trosek, že nám trvalo dobré půl hodiny překonat tu vzdálenost a dostat se k tomu muži. Nemohli jsme veslovat. Museli jsme mrtvé odstrkovat cesty, a náš člun k tomu muži protlačovat. Lou k tomu řekl, bylo obtížné se tam dostat, protože veslovat se nedalo kvůli tělům. Bylo nutno se prodírat dopředu. Jiný námořník první třídy, J. Bali, vypověděl v New Yorku. Potom jsme s Louvem v člunu číslo 14 se vydali zpátky tam, kde se Titanic potopil a vytahli jsme zbývající živé lidi. Zachránili jsme čtyři, všichni ostatní už byli mrtví. Několik něk, jsme jich obrátili, abychom viděli, zda jsou ještě naživu. Zdálo se, že nikdo z nich se neutopil, vypadali, jako by zmrzli. Záchranné vesty, které měli navlečeny, je držely nad vodou, ale jejich hlavy ležely ve vodě. Obdobně vypovídal v New Yorku i námořník první třídy F. Evans. Z člunu číslo 10 jsme přestoupili do člunu číslo 14 a z osmi nebo devíti muži jsme odveslovali k troskám Titaniku. Vytahli jsme čtyři muže. Jeden z nich však zemřel cestou ke Karpátii. Další z vytažených byl Stewart jménem Stewart. Těžko se dala spočítat mrtvá těla. Bál jsem se podívat kolem sebe, protože bych se mohl nervově zhroutit. Při čtení těchto výpovědí se ale neodbitně vtírá otázka. Jestliže Lau, jak sám uvedl, zpočátku vyčkával, až se křik topících stiší a oni se unaví, nevyčkával příliš dlouho a nezbavil se tím možnosti zachránit daleko více lidí. V jeho člunu totiž bylo místo pro zhruba 50 dalších trosečníků a zachránili jen čtyři, z nichž jeden později stejně zemřel. Ale ani při vyšetřování v New Yorku, ani v Londýně, nebylo po Haroldu Lowovi v tomto směru žádáno podrobnější vysvětlení. V Londýně se jej Lord Mercy, Mercy pouze zeptala. Přiblížil jste se hned, jak jste nabil přesvědčený, že to můžete udělat bez zbytečného rizika? Ano, odpověděl Musel jsem počkat, až to vůbec bude k nějakému užitku. Nebylo by k ničemu vrátit se tam a nechat se převrhnout. Vyšetřující zřejmě vzali v úvahu, že se Lou alespoň pokusil o to, čeho se vůbec neodvážili s výjimkou čunu číslo čtyři kormidelníka Perkajse, velitelé všech ostatních záchranných člunů. Po asi hodinové marné snaze nalézt na místě potopení Titaniku ještě někoho živého, se Lou rozhodl vrátit se do míst, kde zanechal čtyři k sobě přivázané záchranné čluny. Přestože bylo pořád ještě téměř úplné bezvětší, sedmý smysl zkušeného mořeplavce mu napověděl, že brzy dojde ke změně. Přikázal proto námořníku Ivencovi styčit stožár a napnout plachtu. V krátké chvíli byl rozkaz splněn. K vybavení každého záchranného člunu náležel stožár a plachta, ale většina posádky Titaniku, včetně důstojníků, je považovala za zbytečné. V některých případech byly z člunů vyloženy ještě před jejich spuštěním a tam, kde zůstaly, byly pokládány za přítěž sloužící jen k tobu, aby se ve tmě pletla pod nohama a překážela. Důvodem nedocenění důležitého zařízení, které při troše větru mohlo ušetřit lidem ve člunech vyčerpávající práci s vesly, byl opět fakt, že zdracující většina příslušníků posádky s nimi neuměla zacházet. V New Yorku Harold Lowe řekl senátoru Smithovi, námořník nemusí ještě umět zacházet s vesly. Námořník může být řadu roků na moři a nemusí nikdy vstoupit do člunu nebo se dotknout vesla. Na druhé straně vezměte člunaře na loď a postavte jej k práci. A je neužitečný. Nic oni neví, proto mnoho námořníků nedokázalo veslovat. Lou sice vysvětloval, proč členové posádky Titaniku zklamali jako veslaři, ale současně tím odhalil fakt, že neměli vůbec žádnou zkušenost v zacházení s čluny a nedokázali si poradit, což platilo nejen o použití plach. A když vezmeme v úvahu, že z početné posádky Titaniku opravdoví námořníci tvořili zhruba 8%, Vystoupí tato skutečnost ještě výrazněji. Louv však, jak sám pravil, byl nejen námořník, ale i člunař. A navíc v zacházení s plachtami získal rozsáhlé zkušenosti v průběhu řady roků odsloužených na plachetnicích západoafrické pobřežní služby. Proto nyní odborně manipuloval s člunovou plachtou, využívaje sebemenšího závanu. A když nad ránem víte zesílil. Člun číslo 14 plul rychlostí kolem čtyř uzlů. Začínalo svítat. A na místě, kde Lou zanechal čtyři čluny, nebyl ani jeden z nich. V tu dobu se již na obzoru objevila Karpátia. Čluny se od sebe odpoutaly a každý z nich se snažil doplout k ní na vlastní pěst. Harold Lou proto obrátil i člun číslo 14 směrem ke Karpátii. Vítr nadoval plachtu, a Lou s oprávněním uspokojením konstatoval, že pluje rychleji než kterýkoliv z ostatních záchranných člunů. Pak ale uviděl skládací člun D, který byl přetížen a vyhlížel zuboženě. Rozhodl se, proto, protože jej vezme do vleku. Z člunu číslo 14 bylo hozeno lano, skládací člun, se na ně navázal a Lou pokračoval ke Karpátí vzdálené asi čtyři míle. Netrvalo dlouho a Lowe pozoroval další skládací člun, který vypadal ještě hůř. Byl to člun A. Byl vzdálen asi 1,5 míle a vypadal tak, že v první chvíle Lou zvažoval, zda nemá člun D odvázat, aby byl u něj dřív, než se potopí. Pak si to rozmyslel. Dá se říci, že k člunu A dorazil právě včas, aby z něj vůbec ještě mohl někoho zachránit. Když se přes můstek a čunovou palubu titaniku přelila velká vlna, skládací čun A se ocitl na hladině stále upoután závěsnými lany, která mu Mardokova skupina připojila při neúspěšném pokusu jej v poslední chvíli spustit ke spouštěcímu jeřávu. Několik mužů, kteří byli v okamžiku příchodu vlny v těsné blízkosti čunu, se jej přidrželo a nakonec se jim podařilo se do něj dostat. Byl mezi nimi Stewart Edward Brown a cestující druhé třídy William Millers. Po spláchnutí z paluby se člun naštěstí nepřevrátil, ale jeho 60 cm vysoké plátěné boky nebyly řádně styčeny a byla v něm spousta vody. Voda zalévající Titanic smetla z šunové paluby i skupinku Švédů cestujících třetí třídou. Augusta Vanerstroma a jeho přátelé, manžele Edvarda a Elin Lindelovi. Všichni tři se drželi za ruce a byli odpraveni přímo k člunu A. Vyšplhali se dovnitř a spolu s ostatními odvázali závěsná lana, poutající člun ke zábu. Pak se Titanic potopil. A co se dělo v následujících minutách, vylíčil August Vanerstrom. V naší těsné blízkosti, v okruhu asi 60 metrů, Zůstalo tisíc lidí, křičících, modlících se, úpících a snažících se všemi silami zachránit si život. Připlavali k nám, obklopili nás a všichni jsme spali do vody. Jak dlouho jsem byl mimo člun nevím. Když jsem znovu nabil vědomí, zjistil jsem, že mě vynášejí nad vodu tři propletená mrtvá lidská těla. Když jsem se dostal zpátky do člunu byl plný vody a na hladině nás držela jen jeho korková obruba. Venerstremovi se tedy podařilo znovu se dočnu vyšplhat, podařilo se to i jeho příteli Edwardu Lindelovi. Paní Lidelová však chyběla. Když se Venerstrem rozjížil kolem, uviděl jí ve vodě. Uchopil ženu za ruku, ale neměl dost sil, aby ji vtáhl do člunu. Taky držel asi půl hodiny a potom mu došly síly. Stisk povolil, a viděl, jak nešťastná žena mizí pod hladinou. V zoufalé bezmoci se obrátil k jejímu manželovi, který po celou dobu napůl ležel, napůl seděl na vodou, zalitém dně člunu. Venerstrom později napsal. Na první pohled jsem si pomyslel, že se stárl na 60 let. Jeho tváře se propadly, vlasy a knír zešedivěly, oči se změnily. Jen se dívá přímo před sebe, ani se nepohnul, ani nevydal slova. Edward Lindl byl v tu chvíli totiž už mrtev. Zmrza. Do člunu A se dostal i mladý, mladý Nor Olaus Abelset. Jakmile se vyprostil z provazu, do kterých se zamotal po opuštění potápějícího se Titaniku, vynožil se na hladinu a snažil se odplavat co nejdál. Kolem něj již byla ve vodě spousta lidí bojujících o život. Nějaký muž ho chytil za krk a tlačil pod vodu, aby se sám udržel na hladině, ale Abelsetovi se jej podařilo setřást. Hned na to se na něj zavěsil jiný zoufalest, ale ten za ztratil síly a potopil se. Abelset pak plaval 15 nebo 20 minut, až před sebou uvíjel tmavý předmět. Skládací člun A. Doplaval k němu a zachytil se obruby. Nikdo v člunu mu nepomohl, Všichni byli na konci sil. Jen slyšel, jak někdo říká: Jen nepřevraťte člun. A byl se chvíli držel obruby a pak do člunu vlezl. Tam byla situace zlá. Uviděl asi třicet lidí. Byla tam i jedna žena, cestující třetí třídy, paní Roza Abotová. Někteří se snažili postavit na nohy, aby neseděli nebo neleželi ve vodě. Někteří vůbec nebyli schopni pohybu. Byl tam i topič jménem Thompson s popálenýma rukama a jediný cestující první třídy, tenisová hvězda Norris Williams. Voda unášela člun A od místa, kde zmizel Titanic a těch, co byli schopní k němu připravovat, bylo stále méně. Nakonec už se neobjevil nikdo a člun z 30 cm vody uvnitř, kterou nikdo neměl sílu vylévat, zůstal na hladině oceánu s téměř 30 trosečníky umírajícími zimou. V té chvíli, kdy Harold Lau objevil čun A, byla situace jeho osádky kritická. August Wenerström o tom řekl. Všechen cit nás opustil. Když jsme chtěli zjistit, jestli ještě máme nohy, museli jsme je ve vodě rukou ohmatat. Jediný pohyb jsme měli tehdy, když se někdo vzdal vší naděje a zemřel. A my jsme jej okamžitě hodili do moře, aby živí měli o trochu víc místa a současně, aby se člunu ulehčilo. Za rozbřesku už zůstalo naživu jen dvanáct lidí, mezi nimi i paní Roza Ebotová. Když se v nouzi nejvyšší zjevil pod plachtou plující člun, zpočátku jsme mysleli, že nás šálí zrak. Pak jsme začali volat o pomoc. Lou však o nich už věděl a zakrátko dorazil. Ve vzdálenosti asi 150 metrů čtyřikrát vystřelil z revolveru, který měl stále ještě v kapse. K námořníku Ivancovi, stojícímu vedle, poznamenal, že se ti lidé nesmí na člun číslo 14 vrhnout, mohli by jej převrátit. Varovných výstřelů však nebylo třeba. Dvanácti zuboženým tosečníkům už jen tak tak zbývala síla na to, aby přelezli, a to ještě s všemožnou pomocí, do člunu číslo 14. Ve spola vodou zaplaveném skládacím člunu zůstala tři mrtvá těla se záchrannými vestami zakrývajícími obličeje. Jsou skutečně mrtví? otázal se Lou. Nikdo odpověděl stoprocentně. Harold Lou o této scéně sám řekl. Nechal jsem tam tři mužská těla. Mohlo to ode mne sice být trochu tvrdé, ale já jsem si myslel, nejsem tu proto, abych se staral o mrtvé. Mou povinností je zachraňovat živé, ne se zabývat mrtvými těly. Ti lidé v člunu řekli, že zemřeli již před delší dobou. Zatímco člun číslo 14 s člunem D stále ve velku s konečnou platností zamířil k čekající Karpátii, napůl zaplavený člun A s truchlivým nákladem tří nehybných těl, úplně promočeným kožichem Norise Williamse, a zapadlým prstenem Edvarda Lindela ze švédského města Helsingborgu odnášela voda. Lou si byl jist, že se převrátí a potopí za pár minut. Mýlil se. Téměř o měsíc později, 13. května 1912, byl skládací člun A objeven více než 200 mil od místa potopení Titaniku parníkem oceány. Zázrakem se udržel na vodě i se třemi v něm zanechanými mrtvými. Neznámým námořníkem, neznámým topičem a mužem ve večerním obleku identifikovaným jako TBT, který cestoval první třídou Titaniku. Nalezen byl i kožik, kožich R. Williamse a prsten P. Lindela. Cestující oceániku se schromáždili v hlubokém pohnutí u zábradlí, když připluli námořníci k člunu pohubujícímu se na hladině, zašili mrtvé do plátěných pytlů, pohřbili je v moři a potom člun potopili. Pátý důstojník Harold J. Lowe se tedy vrátil na pomoc topícím se a mrznoucím trosečníkům, i když bohužel pozdě na to, abych jich mohl zachránit víc. Na rozdíl od něho, čtvrtý důstojník, J. G. Boggshall velitel kutru číslo 2, svoji autoritu v tomto směru nevyužil. Když se Titanic potopil a ozvali se výkřiky a volání o pomoc, otázal se Boxhall všech večlenů, který byl v tu chvíli vzdálen od místa katastrofy asi půl míle, zda se má vrátit a pokusit se některé z nesčastníků zachránit. Ženy v Člunu to kategoricky odmítly a Bogzol se jejich přání podřídil. Námořník první třídy F. Osman v New Yorku vypověděl, nepluli jsme zpět k místu, kde se loď potopila, protože všechny ženy byly velmi nervózní. Vzdálili jsme se od něj, jak nejdál jsme mohli, aby ženy nic neviděly a nepropadly panice. Nemohli jsme už žádné lidi do člunu vzít, bylo to nemožné. Mohli jsme přibrat na nejvýš jednoho, to by bylo vše. Tvrzení námořníka Osmena je však zcela nepřesvědčivé ve světle skutečnosti, že Kutr měl kapacitu 40 lidí a přitom jich tam bylo celkem 26, tedy 14 míst zůstávalo prázdných. Boxhola jako veditele v jeho nerozhodnosti omlouvá snad jen to, že měl člunu jenom jednoho zkušeného námořníka. Zbývající dva muži posádky byli Steward a kuchař. Jediným dalším mužem tam byl starý orientálec, se kterým vůbec nebylo možno se domluvit. S člunem obsazeným 21 vyděšenými ženami a dětmi bylo skutečně napováženou se vydat mezi stovky hrůzou z panikařených tosečníků. Vedle boxhóla -box Seděla paní Douglasová, američanka z Minápolisu, se svou francouzskou komornou slešnou Larojovou. Její manžel zůstal na Titaniku. Když se loď potopila, začala paní Douglasová hystericky naříkat: Boxhol jí okřikl, aby zmrkla, a jeho ostrý tón se neminul účinkem. Žena se zakrátko uklidnila a sebrala se natolik, že později jí Boxhol dokonce předal kormidlo a sám střídavě vesloval a vystřeloval signální rakety. Ke cti paní Douglasové, třeba přiznat, že se důstojníkovým okřiknutím necítila dotčena na rozdíl od jiné dámy z první třídy, slečny Minehenové, která Heroldu Lowovi nikdy nezapomněla, že na ní vyjel a vždy prohlašovala, že výtka boxvolem uštědřená byla oprávněná. Plechová krabice, se zelenými signálními raketami, kterou Boxhol do člunu naložil před jeho spuštěním, se ukázala velmi užitečná. V pravidelných intervalech je Boxhol vystřeloval až téměř do rozednění. Protože záchranné čluny byly ve rozptýleny v okruhu několika mil a vzdálenost se těžko odhadovala, na některých z nich pokládali Boxholovi rakety za signály blížících se záchranných pravidel, i když to nebyla pravda v o nich pochmurných a depresí naplněných hodinách, to přispělo k pozvednutí morálky trosečníků. Ale důležitější bylo, že záblesky těchto raket spozorovaly už z velké vzdálenosti na Karpátii a mohli podle nich směrovat svůj kurz. Kutr číslo 2 byl také prvním zachráněným člunem Titaniku, ke kterému ráno Karpátia připlula. Ještě jeden velitel se radil se svými muži, zda se má vrátit na pomoc tonoucím. Byl to bocmanův pomocník Albert Heinz na člunu číslo 9. Tento člun však byl zaplněn 56 lidmi, z toho bylo 42 žen a dětí. Heinz nakonec rozhodl, že s tolika lidmi v člunu by nebylo správné podstupovat jakékoliv riziko. I když na napůl zaplaveném skládacím člunu A byla situace zlá a Harold Lowe mu přispěchal na pomoc skutečně v hodině 12. nejhorší chvíle prožívali onu nocti, kdo zůstali na převráceném skládacím šunu B. Několik mužů, kteří se na něj dostali hned poté, co byl odplaven člunové paluby, zažilo první pohromu v okamžiku, kdy těsně vedle dopadl odlomený obrovitý přední komín. Přes člun se převalila spousta vzednuté vody, a téměř všechny je spláchla do moře. Jen některým z nich, jako byl druhý důstojník Leichtoller, se podařilo opět člunu dosáhnout. Tak připraval Jack Tyler sazemi ze zřízeného komínu téměř oslepený mazač Walter Hearst, půlkovník Archibald Gracie, kuchař John Collins a smírčí soužce z anglického hrabství Yorkshire H. Arkworth, který měl přes záchranou vestu oblečený silný kožich a když se splhal nahoru, připomíná veliké neohrabané a zmáčené zvíře. Dlouho se trunu držel, než se vyškrával nahoru. John Hagen, angličan, který si na Titaniku cestu do Ameriky odpracovával, protože byl zcela bez prostředku. O křiku, který se ozýval po potopení lodi, prohlásil, že byl tak strašlivý, že na něj do smrti nezapomene. Mnoho dalších se snažilo vylézt na převrácené bílé dno člunu B. Brzy tam bylo asi 30 mužů a situace se stala kritickou. Váha každého dalšího ponořovala člun stále hlouběji do vody a bylo jasné, že ještě jeden nebo dva lidé a voda člun zaplaví. Několik námořníků se chopilo plovoucích dřev a použili je jako improvizovaná pádla, aby se dostali z dosahu nešťastníků, kteří se dál drali na člun. Nezbývalo než každého dalšího odmítnout. Stevar Thomas Whitley v rozhovoru pro New York City List Tribune pravil. Voda mě unášela kolem převráceného člunu. Drželo se ho asi třicet mužů. Nedovolili mi vylézt nahoru, Někdo se mě snažil uhodit párlem, ale přece jen jsem se tam dostal. Topič Harry Senior v intervju pro New York, trip, New York Times řekl: Na převráceném člunu by byli mimo jiné druhý důstojník Titaniku Charles Lightoller, plukovník Gracie a pan G.B. Tyer. Všichni šli s lodí pod vodu, ale podařilo se jim vyplavat. Snažil jsem se dostat na člun, ale nějaký chlapík mě uhodil přes hlavu veslem. Bylo jich tam už příliš mnoho. Plaval jsem kolem člunu na druhou stranu a tam jsem na něj vylezl. Bylo nás tam pěta třicet, ale žádná žena. Kolem bylo velké množství topících se a také už mrtví. Harold Bright ve stejných novinách uvedl, bylo strašné podívat se kolem jen plovoucí a potápějící se lidé. Někteří se k nám přiblížili. Nikdo jim nepomohl. Na převráceném šunu už bylo víc mužů, než mohl udržet a potápěl se. Zpočátku voda smáčila můj oděv. Potom se mi začala přelévat i přes hlavu. Vzpomínky plukovníka Gracieho podávají věrné vylíčení hrůz oné noci píše. I když jsem se nedíval, nemohl jsem neslyšet, co se dělo v onu nejtragičtější noc v mém životě. Muži spádli na přídi a na zádi manévrovali sunem tak, aby se vyhnuli nešťastným lidem bojujícím ve vodě. Jak jsme měli muže, plovoucí mezi troskami, slyšel jsem neustále vysvětlování. Drž se, kamaráde, toho, co máš. Když vezmeme ještě jednoho z vás, potopíme se všichni. Jsem šťastný, že mohu říci, že ani v jednom případě jsem neslyšel od plovoucích slovo výčitky proto, že jim byla odmítnuta pomoc. Nedošlo k žádnému násilí. Byl však jeden případ statečnosti, který zůstane v mé paměti jako nejdůstojnější a nejvyrovnanější příklad odvahy, mužného smíření se s osudem a nebojácnosti projevené tváří v tvář smrti. Bylo to ve chvíli, kdy na váhavé odmítnutí pomoci hluboký hlas odpověděl. V pořádku, chlapci, hodně štěstí a Bůh vám žehnej. Často jsem si přál, aby bylo možno odhalit totožnost tohoto hrdiny a složit hold jeho památce. Nebyl to nikdo z mých známých, jinak bych jej podle hlasu poznal. Na tuto událost vzpomínal i kuchař John Collins a v New Yorku řekl, Všichni, kdo se chtěli dostat na, dostat na člun a pokusili se o to, se tam dostali. S jednou výjimkou. Toho muže nikdo neodstečil, ale byl požádán, aby se nesnažil vylézt nahoru. My na člunu jsme se přesunovali z jedné strany na druhou, abychom jej udrželi v rovnováze. Kdyby se tento člunu chytil, všichni bychom spadli dolů do vody. Neprotestoval a řekl: To je v pořádku, chlapci. Nestrácejte rozvahu, Bůh vám žehnej a dal nám s Bohem. I John Hagen hovořil o muži, který plaval blízko nás a pravil, ahoj chlapci, nestrácejte hlavu. Žádal, abychom mu pomohli nahoru. Bylo mu řečeno, že na člun nemůže, protože by jej mohl převrátit. Potom žádal o prkno. Dostal odpověď, aby se držel toho, co má. Bylo těžké dívat se na to, jak statečný muž odplaval pryč se slovy Bůh vám žehnej. Usilovně pánlujícím mužům se nakonec podařilo vyvést člun ze tro, změti trosek a mimo dosah lidí bojujících na hladině zoufalý boj o život. Zdaleka však nebylo vyhráno. Spod člunu unikal při každém jeho naklonění vzduch. Vzduchová kapsa, která jej nadnášela, se zmenšovala, a člun se zvolna, ale stále ponořoval. Občas se přes jeho kýl přelila voda a každý neopatrný nebo prudší pohyb mohl způsobit, že se převrátí. Druhý důstojník Laik Toler proto všem, kteří mohli vstát, přikázal, aby se postavili do dvou řad vedle sebe, tváří k přídi. Potom po celou dobu pozorně sledoval každý nebezpečný pohyb labilního převráceného plavidla a okamžitě vydává příkazy. Naklonit se nalevo a nebo naklonit se napravo, stát rovně. A tak, jak to momentální situace člunu vyžadovala. Zpočátku se trosečníci pokoušeli voláním upoutat pozornost některého z ostatních záchranných člunů. Ale odezva nebyla žádná. Volání se ozývalo z mnoha člunů a tak nikdo nerozpoznal, že právě oni zoufale potřebují pomoc. Leichtoller nakonec nařídil být sticha a raději šetřit cíly. Když zjistil, že je na zádi člunu radiotelegrafista Bright, zeptal se ho, se kterými loďmi byl Titanic ve spojení a žádal je o pomoc. Bright vyjmenoval Baltic, Olympic a Karpáty. Z pozice Karpátie, kterou si Bright zapamatoval, Leichtoller odhadoval, že by mohla dorazit po rozednění. Tato zpráva sice všechny pouzbudila, ale do té doby bylo třeba se udržet naživu. Několik mužů na zádi se začalo dohadovat o osudu kapitána Smise. Nejméně dva tvrdili, že i on byl na člunu B před tím, než v těsné blízkosti dopadl do vody přední komin Titaniku. Topič Harry Senior i později tvrdil, že kapitán doplaval k člunu B, Vytáhli jej nahoru, ale sklouzl zpátky do vody. Jiný z trosečníků, pomocný kuchař John Maynard, to sice potvrzoval, ale ukázalo se, že Harry Senior byl jedním z posledních, kdo k člunu připlavali, a ti, co tam byli před ním, kromě Maynarda, si na nic podobného nevzpomínali. Mazač Walter Hearst hovořil o tom, jak v době, když se ještě člun B nacházel uprostřed trosek, jeden z mužů ve vodě na ně volal pozluzující slova. Přitom nepožádal o pomoc, ale z jeho hlasu jasně vyznívala silná autorita. I když člun byl již nebezpečně přeplněn, hers, k tomu muži přistečil párlo, aby se je chytil. Bylo však příliš pozdě. Ten člověk již ztratil síly a jak se jej veslo dotklo, obrátil se ve vodě zcela bezvládně a nijak nereagoval. Do konce života byl Herst přesvědčen, že šlo právě o kapitána Smyse. Noc pomalu uplývala a situace na vratkém dně převráceného člunu byla stále kritičtější. Leichtoller ve svých pamětech napsal. Přežití každého z těch, co onu noc hledali útočiště na převráceném skládacím člunu, není nic jiného než zázrak. Jestliže někdy byla lidská odolnost prověřena až na samou hranici, určitě se tak stalo během těch dlouhých hodin, kdy jsme bez pohybu a v mokrých šatech stáli vystaveni teplotě pod bodem mrazu. Hodina za hodinou se části člů nezatržitelně zaplňovaly vodou, nepochybně následkem hrubého zacházení, kterému byl vystaven při neuváženém svržení ze střechy našich kabin a při dopadu na člunovou palubu. S hrůzou jsme si uvědomovali, jak se ledová voda pomalu plazí nahoru. Někteří ztratili vědomí, sklouzli z člunu a spadli do vody. Na plochém hladkém dně nebylo nic, co by je zadrželo. Nikdo nebyl ve stavu, aby mohl poskytnout pomoc. A skutečnost, že se hladina začala lehce, ale znatelně vlnit, znemožnila jakoukoliv pomoc od těch, co ještě žili. Na ostatních záchranných člunech byla většina trosečníků alespoň v suchých oděvech. Měli deky, mohli se sesednout a vzájemně se zahřívat, mohli veslovat. Nic z toho nebylo možné na převráceném člunu B. Není divu, že slabší nebo vyčerpanější v takových podmínkách nevydrželi. Mezi těmi, kteří na zádi člunu vzdali vysilující zápas, sklouzli do vody a zmizeli, byl údajně i starší radiotelegrafista Titaniku Jack Phillips. Tvrdili to jeho kolega Bright a Stewart Whitley. Ani přesný plukovník Gracie, ani Lake Toler se však o přítomnosti radisty Philipse na člunu B nezmiňují. Ale ve tmě a bez možnosti pohybu bylo těžké zjistat přehled, kdo všechno na člunu byl, zejména když někteří byli tak vysíleni, že po celou dobu ani nepromluvili. A když je opustili poslední síly, tiše zmizeli v moři. Bright sám velmi trpěl. Větší část noci proseděl nebo proležel na dně člunu, nohy měl zaklesnuty mezi nějaká prkna a navíc mu na nich někdo seděl. Když se Bright nakonec dostal na, patu, na palubu Karpátie, okamžitě byl umístěn v lodní nemocnici a po příjezdu do New Yorku byl z lodi odnesen s ovázanýma, zle zhmožděnýma a omrzlýma nohama. Po celou dobu všichni obhlíželi horizont, kdy uvidí záblesk z pásného světla, oznamující, že se blíží záchrana. Jedna z těch lodí, o kterých hovořil realista Braj, tam měla být tou záchranou. Leichtoller správně odhadoval, že většina světel, které zahlédly, byla z ostatních záchranných člunů rozptýlených na velikém prostoru. Světo zelených signálních radket, objevující se v pravidelných intervalech, však zvátlo i zkušeného lektolera a považoval je, ostatně jako mnoho ostatních, za signály blížící se lodi. Několik mužů se proto opět kopilo odložených pádel a pokoušeli se navigovat převrácený člun ve směru zelených světel. Ale za nějakou dobu bylo zřejmé, že jakákoliv snaha je zcela marná. Jednak člun plul příliš pomalu a jednak poznali, že zelená světla, ať už znamenala cokoliv, se k ním nepřiblížují, ale naopak se vzdalují. Kýl převráceného šunu B byl nyní již zcela pod vodou. Mužům stojícím vepředu oblévala kotníky. Voda a jak čas ubíhal, šplhala se stále výš. Jejich jediným štěstím bylo – že se téměř celou noc hladina ani nehnula a nebyl vůbec žádný vítr. I mírné vlny by pro ně znamenaly jistou záhubu. Víte, se začal zvedat až kránu, naštěstí pozvolna. Ale i tak to znamenalo pro převrácení šun B smrtelné nebezpečí. Ledové vlny se převalovaly po nohou vyšerpaných mužů, a bylo zřejmé, že pokud brzy nepřijde pomoc, nepřežije nikdo z nich. Krátce předtím, než se začalo rozednívat, asi v půlštuté ráno někdo na zádi vykřikl. Pluje k nám parník. Leichtoller okamžitě zasáhl a nařídil, aby se nikdo neotáčel. Neboť sebemenší pohyb trosečníků stojících ve dvou řadách na kymácejícím se dně mohl vratkou rovnováhu fatálně narušit. Leichtoller sám se opatrně obrátil, ale zpočátku byl skeptický. Tolik světel už se ukázalo klamných, že s konečným úsudkem váhal. Až po delší době si byl jist, že jde o stožárová světla velkého parníku. Zpočátku všechny, jako i v jiných čunech, viděsila představa, že je ve tmě parník nemusí spozorovat a přejede přes ně. Brzy ale byl strach vysídán zklamáním, neboť parník se nepřibližoval a zůstal stát. Když se objevilo první světlo začínajícího dne, uviděli Karpáty zcela zřetelně. Stála pět nebo šest mil daleko a řada záchranných člunů k ní už připlouvala. Na něco takového ale nemohli trosečníci na převráceném člunu B teď už zcela zalitém vodou ani pomyslet. Náhle svítla naděje. Ve vzdálenosti asi 800 metrů zahlédli čtyři čluny původní lávové skupiny okamžitě začali volat, ale čuny byly příliš daleko na to, aby je někdo z nich uslyšel. Potom Lightoller dostal spásný nápad. Vzpomněl si, že má v kapse důstojnickou píšťalku. Přiložili kertům a nad hladinou zazněl ostrý hvist. Ten už slyšet bylo a současně oznamoval tento hvist, že volá důstojník. Námořník první třídy, Frederick Klinč, velitel čunu číslo 12, měl zpočátku za to, že vidí vor, na kterém stojí skupina mužů. Okamžitě tím směrem zamířil, následován člunem číslo čtyři s velitelem kormidelníkem Perkajsem. Když se vzdálenost trochu zkrátila, Lightoller zavolal: Připlujte k nám a převezměte nás! Klinč odpověděl: Ano, pane, plujeme k vám! Teprve teď pozná, že jde o převrácený skládací člun. Jakmile se k němu přiblížili, Lightoller nařídil maximální opatrnost. Neboť stačilo jen málo rozšiřit hladinu a všichni na člunu B by se ocitli ve vodě. Jako první se z něj přemýslil šéf pekař Titaniku Charles Jaugen, který prostě k člunu číslo čtyři přeplaval. Historie záchrany pekaře Jaugena je neuvěřitelná. Byla to fantastická kombinace tří komponentů obrovské odolnosti, štěstí a alkoholu. Je otázkou, který z nich se hrál rozhodující roli, ale pravděpodobně ten poslední, tedy alkohol. Stejně jako mnoho jiných, i Jogena na jeho lůžku probudil náraz Titaniku na led. Krátce po půlnoci potom uslyšel signály, svávající členy a posádky k obsluze záchraných šunů. Byl pekař, dokonce vrchní pekař. A tak si řekli, že budou-li spouštěny čluny na moře, je pro ně třeba také proviant shromáždil svých třináct podřízených, každému z nich naložil čtyři bochníky chleba a také vyslal na šunovou palubu. Sám nespěchal, vrátil se do své kabiny na palubě E a tam se vydatně posílil, posílil z láhve visky. Teprve potom, zuba v půl jedné ráno, se odebral k záchnému členu číslo 10, ke kterému byl podle příslušného rozpisu přidělen. Když viděl, že ženy váhají do člunu nasloupit, převzal iniciativu. Na promenádní palubě jich bez dlouhých diskuzí pár schromáždil, odvedl je k člunu a podle svých vlastních slov je do něj je, do něj prostě naházel. Tato metoda sice nebyla moc ohledu polná, ale faktem zůstává, že řada z jeho obětí v uvozovkách mu později určitě vděčila za záchranu života. Jogen byl původně určen velitelem člunu číslo 10, Zdále se mu však, že je na něm mužů dost, proto se vrátil zpátky na polubu a pomáhal při spouštění dalšího čunu. Prohlásil, že kdyby odplul, dal by tím špatný příklad. Asi v jednu hodinu 20 minut práce nechal a znovu si zašel do své kabiny, kde si zase nalil. Chvíli seděl na okraji lůžka, ani neví, na co myslel, ale nějak zvláště nezrušilo, když zahlédl, jak pod dveřmi kabiny vtéká dovnitř schodby mořská voda. Kolem tři na dvě se zvedl a pokotníky ve vodě se brodil chodbou ke schodišti. Jak míjel přípravnu jídla, zahlédl lodního lékaře doktora Oulouglena. Jogén starého pána pozdravil a ani se nepodivil, co lékař dělá v tuto chvíli dole v podpalubí. Správně odhadoval, že lodní zásobárna s nevyčerpatelným množstvím výtečných nápojů byla dostatečnou motivací. Loď už se už naklonila natolik, že i výstup po schodech byl obtížný. Když Jogen došel na člunovou palubu, zjistil, že v nech všechny čluny již loď opustili. Nevyvedlo jej to z míry. Sešel znovu dolů na palubu B a z její promenádní části začal otevřenými okny házet do moře lehátka a židle, Domníval se, že v mo nouzi mohou někomu z trosečníků posloužit k udržení se na hladině. Vyházeli jich kolem 50 a poté vyhledal lodní zásobárnu na pravé straně paluby. A Ve své výpovědi uvedl, že tentokrát se napil jen vody, protože měl po namáhavé práci žízeň. Byly dvě hodiny deset minut. Kolem něj začalo padat nádobí. Po podlaze klouzaly předměty a nábytek, světla pohasínala. Po nakloněné palubě přeběhl na záď, před ním se o to tež snažil velký hoflí. Na zádi vystoupil do mezinástavbovou palubu. V tu chvíli se Titanic začal otáčet na levobok a většina z těch, kteří byli na palubě, skončila v jednom chumlu na zábradli na levoboku. Naklonění lodi přídí dolů bylo teď už takové, že se na palubě nedalo udržet. Na rozdíl od mnoha ostatních se Jogen dokázal dostat k zábradlí na pravé straně, přelezl je a došplhal na polovu záďové nástavby. Tam se postavil, pečlivě upevnil záchranou vestu, podíval se na hodinky, byly dvě hodiny a patnáct minut a uložil je do kapsy kalhot. Hned na to se mu loď začala pod nohama propadat. Jogen ten pocit přidovnal k jízdě ve výtahu.